Dobrý den, jmenuji se Karel Moritz a jsem ředitelem základní školy a mateřské školy Ludgeřovice. Vybrat dobrou nebo správnou firmu pro řešení IT správy ve škole je velice obtížný úkol. Asi takovým tím nejdůležitějším aspektem, který bych při výběru zmínil, jsou určitě reference na danou firmu. Zda už spravuje nějakou školu v okolí, případně nějakou instituci, jako je obecní úřad, městský úřad, případně nějakou firmu. Daná firma totiž bude pracovat s vašimi daty, bude spravovat a proto musíte ten výběr opravdu pečlivě zvážit. Při výběru firmy si musíte dávat pozor na mnoho věcí. Jak bude postavena smlouva, kolik mě to bude stát finančně, jak rychlý bude servisní zásah těch techniků, případně zda na každý ten servisní zásah budou muset jezdit a pokud ano, kolik zase to bude stát, případně zda mohou taky některé servisní zásahy dělat i na dálku. Jak bude postavena smlouva, na jak dlouho bude, jaká tam bude vlastně výpovědní lhůta, kolik mě to bude měsíčně stát, jaký počet hodin bude vlastně uveden taky v tom balíčku těch servisních hodin a pokud to překročím, tak kolik těch peněz mě to bude stát navíc. Co se stane dále taky s hodinami, které když v daném měsíci nevyčerpán, zda budou převedeny do dalšího měsíce, či jenom propadnou vniveč. Firma, se kterou dlouhodobě spolupracujeme, nám poskytuje asi takové 4 základní služby. Tou první je, že se stará kompletně o celkovou síť internetu v naší škole, to znamená pevnou síť a Wi-Fi síť na všech 4 budovách. Druhou věcí je, že se stará, jak já říkám, o železo, to znamená o hardware a software vlastně počítačů. Třetí věc, stará se o náš server, kde se zálohují právě jakoby data a počítače. A čtvrtá věc, že stará se o naši počítačovou učebnu. I když naše škola využívá dlouhodobě služeb Google Workspace a jedeme téměř 100% cloud, tak i přesto potřebujeme služeb této firmy využívat právě pro zálohování především počítačů nepedagogických pracovníků, jako je ekonomka, účetní, případně vedoucí školní jídelny. My dlouhodobě máme Wi-Fi v celé škole. Dlouhé roky byla pouze pro učitele a pro zařízení, především pro iPady, které využíváme od roku 2012. Máme jich nějakých 140 tuto chvíli ve škole uzamčena. A dlouho jsme přemýšleli nad tím, zda Wi-Fi žákům poskytnout, jestli ano nebo ne. Rodiče to v mnoha případech vyřešili za nás, protože v dnešní době už mnoho žáků má samozřejmě data. V rámci BYOD, Bring Your Own Device, samozřejmě jsme někdy potřebovali, nebo jsme chtěli, ať žák použije to své zařízení, například, když si potřebuje vyhledat nějakou informaci nebo nějaké slovíčko. Od letošního roku, od září, jsme proto spustili volně přístupnou Wi-Fi síť pro žáky, která je oddělená od té sítě, která je vlastně pro zaměstnance a pro pedagogy a je velmi bezpečně řešená. Je tam taky aplikace, která filtruje vlastně bezpečnost a stránky s nevhodným obsahem, na které se žáci nedostanou. Pokud to bude dělat někdo z pedagogických pracovníků, případně ředitel školy, jak se někdy stává, tak na to nemá dostatek času. A to řešení není podle mě profesionální. V momentě, kdy nám to dělá externí firma, tak vím, že je to prostě profesionální a bezpečná služba, které mohou důvěřovat. Jedinou nevýhodu, kterou asi spatřuji, může být rychlost servisního zásahu, která může být 24 nebo 48 hodin, někomu to nemusí vyhovovat. V momentě, pokud mám toho pracovníka přímo ve škole, tak ten servisní zásah může být rychlejší. Další nevýhodou může být, že daná firma, se kterou spolupracujete, může přijít s nějakým řešením, které nebude pro vaši školu optimální. Proto je důležité, aby ředitel a ICT koordinátor měl taky jakýsi vhled do této problematiky, aby se zajel podívat případně na nějakou jinou školu, aby viděl, jak to tam funguje a aby následně s danou firmou řešil to vlastně tu vizi, kam vlastně bude směřovat v rámci toho ICT a navrhnul určité vlastně řešení. Já bych tento systém určitě doporučil, protože v momentě, kdy se to stará nějaký pedagogický pracovník školy, ředitel nebo nedej bože ICT koordinátor, tak samozřejmě na to nemá dostatek času a to řešení potom nefunguje. V momentě, kdy se o to stará firma, externí firma nebo přímo jakoby pracovník nepedagogický, který je jenom k tomu určený, tak samozřejmě se jedná o profesionální a bezpečné řešení. Kvalitní a efektivní správa ICT ve škole, já bych zmínil takové 3 věci. Finance, firma a vize.
Bez financí nic nejde. Musíte mít dostatek financí na to, pokud chcete dělat opravdu věci, které prostě fungují a těch zařízení, které ve škole školy mají, které disponují, bude neustále přibývat. Jenom distanční výuka nám ukázala, že opravdu to zatížení třeba Wi-Fi sítě je enormní, tak opravdu musíte mít zařízení, které fungují. Musíte mít firmu, velmi dobrou firmu, která se postará o to, aby to všechno prostě nějakým způsobem fungovalo. A za třetí musíte mít vizi. Ten ředitel školy by měl mít nadhled na tu celou situaci a vědět vlastně, co chce, aby vlastně s tou informatikou a s celým ICT ve škole, kam půjde a co s ní chce vlastně dělat. I v rámci celé nové informatiky. Zřizovatel musí školu podporovat. Neměl by, ale musí, protože bez podpory zřizovatele ta škola nebude nějakým způsobem fungovat. Potřebuje, aby škola měla dostatek financí a aby taky ředitel měl určité práva rozhodování. Často od některých kolegů slýchávám, že nemají právo svobodné volby si rozhodnout, co by chtěli nakoupit, určitá zařízení například, protože například městský obvod má nějakou externí firmu, která zabezpečuje to ICT pro ostatní školy a pak tam může docházet k třenicím, to znamená, že škola dostane určité vybavení, které nechce a to je podle mě špatně. Osvícený ředitel ví, co škola potřebuje, dokáže si to zabezpečit a dokáže si to i nakoupit a stačí, když je tam ta podpora toho zřizovatele.